Zdravím vás, dámy a pánové, a vítám vás zase u The Evil Within. Jelikož začala noc, tak je čas si dát další dávku hororu. A jo, tohle bude fakt velká prdel. Tak jo, musím se dostat ke Kidmanové. A potom tamhle. A ještě přes tamhle toho týpka, kterého si radši zabiju. Protože nemám chuť přes něj chodit. Jo. No. Každopádně. Musíme teda propadat, takže zhodíme tuhle mrtvolu. A jdeme. Doufám, že to stihnu. Bo tahle ryba je fakt velká svině. A já se musím s ní dostat semhle. Tak. Tamhle je. Tak musím se dostat ke Kidmanové. Tohle ještě počkáme chvilku. Bo tu teď jsou dvě. Jako bonus. Reload. Tamhle z toho týpka nic nespadlo naštěstí ani. Takže tam ani nemusíme chodit. No. Pojďme rychle, ale já to nestihnu. Pro boha. Holy crap. Tak to bylo close. Jinak lidi, já fakt dneska, já nevím proč já teď poslední dobu vůbec úplně se bojím do toho jít do té hry. Já nevím, protože mám úplně nervy z toho. Ale úplně neskutečný, teďka se mi to vůbec nechce hrávat, protože se bojím, že chcípnu, ale furt. Takže kdybych to hrál jako jeblik, chuj úplně, tak je proto, že se mi do toho moc úplně nechce. No, hej, počkat, takže... Jinak, věc jedna. Hru jsem si nepředobjednal, ale mám otrávené šipky a mám taky ohnivé šipky, protože jsem si to na internetu našel, prostě ten předobjednávkový balíček, tak jsem si to předobjednal a teď to prostě používám tady, takže docela super. Tak jo, teďko tady prostě všichni přiběhnou. A já vezmu prostě granát. A zruším je. Tak. Dva to přežili. Ježiš, to není, to je víc jak dva. Ale do prdele. Ne. Get the fuck out. Dobré. Ne. Tak jo, tamhle. Ne, bomba. Potřebuju broku. Ty volej, Beti. Super. To bych měl mít všecky. No dobré. Tohle se nepovedlo tak, jak jsem úplně předpovídal. Každopádně. Jinak tuhle tu část, tohle jsem věděl z internetu, jo. Takže nejsem úplně genius zase, jo. A já jsem chtěl tohle, jo. Mám dvouhlavňovou brokovnici, baby. Já jsem chtěl vědět, jestli budu mít dvouhlavňovku. A chtěl jsem to zkusit. Tak jako, já jsem si říkal prostě, já jsem hledal na netu. A pak prostě vidím tohle, tak jako kdo by to nebral, jako sorry, hej. Doufám, že budeš střílet, Kidmanová. Zkusíme... Kidmanová by měla střílet, takže tohle by měl být v cajku. Já ji nechám je prostě vyřídit. A potom půjdeme pokračovat. Kidman.
Co to? No. Tam je týpek a ten má to. Jo, jinak ty šipky ohnivé stojí pětku, by the way. Jen tak pro zajímavost, jo. Na rozdíl třeba od otrávených, který tež stojí pětku, no tak dobře, tak to je trochu změna plánu. No nic, každopádně jde o to, že to je drahé jak pes, takže do toho nejdu. Tady je týpek s granátometem, teda s granátometem, s puškou. Super. Tak, výtah, prosím. A jdeme dolů. A nebo taky ne. Kruci. Tak. Máme klíček. OK, Kidmanová, jdeme dál. Já vím, že se hrozně bojíš, nemáš zbraň a tak podobně. Počkej, vlastně máš zbraň. No vidíš, dokonce máš zbraň. To nebude taky problém potom. Aspoň ne pro tebe. Já budu mít duševní újmu z toho zřejmě nějakou. Jakož moje nervy jsou právě teď na úrovni explozí. Jasný, takový normální keci. Okay. Kde je hospital? Nebo ta nemocnice? I tu nevidím nikde. Divný. Nemocnice je to jediné, co by se nemělo hejbat v tomhle světě, takže... Hej, podle toho to poznáme asi, že to tady nebude přeto. Předělaná ta zemu toho, takže tak. Tady to ještě proběhneme rychle. To nic není, ještě tamhle vzadu. A budeme pokračovat dál. Na to teda, že mám vylepšený sprint, tak je to docela slabé. Zajímalo by mě, jak to bude dělané v té dvojce s tím sprintem, jestli to bude tyž tak, jako viděl jsem, že to vypadá mnohem lépe, ty životy i ten sprint, už to bude takové vypadat hezčí, abych řekl jako tak, nějak to. Aha. To dává smysl, že to nespůsobí na každého. I když to se mi fakt nezdá. Co je tady? Tu dva? Ne. Nic. Hele, jelly. Tamhle jsou další. Super. Tisícovka. Jinak kdybych zněl nějak jako trochu potichu nebo tak něco, tak je to protože prostě, tak já nevím, já prostě není jak nějakého něco se mnou, prostě nevím, tak nějak, prostě to nějak, už to, já nevím, prostě já to mám už chuť jako dohrát, já to prostě už chci mít za sebou tu hru, já prostě už na to nějak neto, už prostě se čím na tu dvojku tak moc, že už chci prostě dokončit tu jedničku. A nepřidává mi na to moc to, že už vím jak to končí, to mě docela taky trochu sere. OK, hej, my máme tu dvouhlavňovku na zádech, to je pěkný. Aha. No, tak to je fakt úžasný. Ty vole, zdrhej ty krávo pitoma. Nice. Ona má lepší pistoli jak já, to mě sere. Aha, dobré, takže ona střelila, nice, pěkný. Jo, vidíte tu broku v té zemi, to je pěkný, i tu lucernu zemi. Ta je úplně teď v zemi, pěkný. S tímhle, kdyby to vyřešili, tak je to lepší. Jo, Kidmanová, ti hrabe? I'm sorry, but you're tainted now. You might try to stop me through you. Wait, what are you talking about?
Aha. Aha. Leslie? Okay. To je super. Nice. Zrovna mi dostaneme ty zaseknuté dveře, to je fakt nice. Ty vole, děláš si srandu? Vyraš už je, prosím tě. OK. Takže oni byli zabrekarované. Dobře. Teďko nebudu lhát, tahle část mě sere. Je to proto, že tady za začátku musíte jít trochu stealth, jako celou dobu prakticky, ale pak to jde vyrašovat, ale než se dostanete k tomu raši, tak to trochu trvá, takže to zkusíme prostě stealth. Zkusím neumřít u toho, jelikož. Tady je prostě no komplikované. Není to komplikované, jo? Nebezpečí ohně. Prostě střelím, bouchnu. Easy. A jako bonus je tady trauma. Že na tuhle misi je jednoduchá taktika. Dostat se tam k tomu žebříku. Což je jako docela easy. Jak už ta kráva pitoma nevidí. Doufám. Tohle je lehká část ještě, jo. Tohle je počtě, tohle je pohodka. Tady se dostanete, jo, hned prostě. To máte cajk. Tahle druhá část už je větší sranda. Ten plyn jde odsud. A vy ho můžete zastavit. S tím, že tamhle se musíte dostat, takže potřebujete jít sem. A tady potřebujete keycardu. A keycard najdete někde... No. Tady se vypíná plyn, mám pocit. A tamhle někde je ta keycard. Co já chci udělat, je, že jí vypnu gas za prvé. Proplížím se a pak je všechny vyjebu odsud. Jakože fakt, že pozabím prostě. A takže to je trochu, je to fakt sebevražený plán jak cip, ale chci to zkusit aspoň. Na tuhle misi je dobré mít tyhle šipky. Tak. Tak. Tady se vypíná ten gas. Tohle vypnem, protože já to chci mít vypnuté. Pro své vlastní dobro. A taky pro dobro toho, ať to tady neodpálím do povětří, jelikož se znám. Takže ještě jednou. Tak. Teď už můžu používat pistole. Tak, jeden. Druhý. Super. A keycard. Nice. To bylo lehký docela. Ale věřte mi, není to tak lehký, jak to vypadá.
Ty fakt, kolik tu je těch parchantů. No. Teď budeme zase potřebovat trochu jiné šípky. Ty budeme potřebovat mrazivé. Tak. Jakož tady. Je docela pěkná. Občas, tak teď zrovna ne třeba, ale občas je tady prostě grupa parchantů a všichni mají masky, takže je dobré na ně mít mrazivou šípku, abyste je střelili a pak rozbili. Hej, já už to dělám jak tutoriál, mi přijde. Hej, sorry, já už to fakt mám tak naštudovované, že tu map prostě, že já už to úplně... Tuhle má část třeba, tak tyhle jsem se bál jak cip teďko. Já úplně prostě jsem se fakt bál to jít a nevěděl jsem, kde co je, jo. Joseph. Nevěděl jsem, kde co je, jo. Já jsem třeba nevěděl, že ten gaz je tam, to jsem si říkal, protože to tam prostě bylo. To je jedno, neřešte to. Tak jo. Nechci dvouhlavňovku. Chci pušku. Jakož tamhle. Statue. Kdybyste nevypli ten plyn, tak upozorňuji, že byste bouchli. V tuhle chvíli, jo. Protože nemůžete odsud střílet, když je ten plyn zapnutý. Já když jsem ho vypl, protože já jsem chtěl střílet za prvé z vrchu a za druhé, protože no své vlastní bezpečí. Protože prostě se znám, jo. Takže proto jsem ho vypnul aj. Doufám, že točím, jo, točím. Už 16. minuta, čo ti jebe. No, jdem si to savenout. Potřebuji si nahodit nějaký upgrade. Ne, dokument. Co v něm máme? Deník Sebastiana Castellanose, srpen 2012. Jak je to dlouhé, okej. Okay. Jako bych neměl i tak dost starostí osobních i pracovních. Přiřadili nám s Josefem nováčka, takhle jasný. No skvělý. Budeme chůvy. Kinmidova je mladá a neskušená, ale má takový ten cit pro právo, jako dnešní nováčci mívají. Pokaždé si všimnu jejího pohledu, když malinko přizpůsobím zákony. Nechápe, že je to někdy nutný, aby byl možný případ vyřešit, ok? Odměřená, chladná, nepřístupná. Má se dívat a pomáhat, ale někdy vypadá jako vědec, hledající vzorky v Petriho misce. Aha. Jak nás prostě jen pozorovala, místo aby se od nás učila. Z nějakého důvodu se mi dostává pod kůži, ale netuším, neumím to vysvětlit. Podle Josefa jsem už zase přecitlivělý. Myslím, že je do ní blázen. Možná. Vím jen, že si musím v její blízkosti dávat bacha na pusu. OK, takže to je ta chvíle, jak přiřadili Kidmanovou k těm dvou. Typu, že spolu asi z začátku moc dobře nevycházeli. Nebo možná spíš Joseph s ní, bych řekl. Protože ten zní, že jako v pohodě. A Joseph zněl, že teda jakože přecitlivili, takže mu to asi trochu vadilo. OK. Seriál, OK. Vyšetřovatel zmizel. Pohřešil se vyšetřovatel seriálu vrah. Tato možnost a osud vyšetřovatele neznámý. Jo, totožnost, sorry. Vyšetřování případu venkovského seriálu vraha u ledu. Policie odmítá, že by hlavní vyšetřovatel zmizel. OK. Paní doktorko. Jste nějak v pohodě? Nemám něco ve svý celé? Asi ne. Tamhle už se rozpadá zrcadlo někde. No, mám klíč. Takže si dojdu hodit. Už se blížíme ke konci kapitoly 11. A 12. kapitola už je docela easy na rozdíl od ostatních, takže je to o něco lehčí, jo, takhle. Tam freezing bolt jeden, ten se hodí vždycky. A nějaký nice. Tak jo, a už se skoro na konci i s klíčem, by the way, jo, už si blížíme, ještě jsme nenašli ten druhý klíč, by the way, furt říkám by the way, ten takovej ten, že jo, nice, dokonce výbušné šipky. Já nemám klíč, aha. Já jsem myslel, že mám dva, tak počkat, co jsem teď udělal. No to je jedno. Máme magnum od minula vlastně, že? Tady máme docela...
pohodku, pohodku. A lékárničku ještě máme dokonce, no, tak to je docela slušný. A už nám zbývá toho docela málo, už nám chybí jenom, že raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, už je toho fakt hodně málo. Posledních osm klíčů. S tím, že jeden by měl být ten, který najdeme ještě po cestě, teda najdeme jeden v té, že jo, v skřínce. Takže... Dobrý, jo. Máme 10 000 gelů, za to si nic moc asi nekoupím. Uvidíme, co tu bude. Jaký seriózní biznis bych poprosil. Tohle není seriózní moc. Ne, životy asi nebudem boostit. Zotavení z injekce bych možná dal i. Tohle ne. No, pist, ne, pist to je za 12. A jinak všechno ostatní už mám, aha. Tohle by možná boostnul trochu. Protože to je hodně používané. Nebo co, nebo tady něco třeba, že by hodil ještě čas nabití třeba, nebo náboje nemůžu. Kritik? Kritik ne. Dáme asi násobit damage, protože mám hrozně slabou damage, anebo dáme násobit damage do tohohle. Další za 8. Teď asi ne. A dáme ještě kadenci. Tak, trochu jsem boostnul pušku. Aspoň o něco. Ještě to rychle saveneme, sice vím, že se to určitě uloží hned po tom, co odjdu ze save houseu, ale kvalita prostě tohohle ukládání mě sere někdy. Ale já to chci mít uložené. Už přemazáváme poslední keepera, tyjo, posledního. Dobře, mám už 10 hodin a 12 minut nahráno. Ty kokos, to už je hodně. Už se blížíme ke konci. Na to, že ta hra má až mít 16 hodin, ale já to stihnu tak za 13 možná, podle toho, jak rychle budu projíždět ty poslední kapitoly. 12. je tak na půl hoďky, max. A jinak teď už to je takové, teď už je to klídek docela jako. A teď zase, až pak na konci to už začne být zase randál. Jako klasika, hej. Tady ještě tohle. Ještě nějaký jelly beans tady. Do toho saveu jsem měl jít až potom, co bych to tu prošel, tyjo, nechápu, proč jsem to zase udělal takhle. No co už, jako vždycky je lepší tam jít dříve než později, hej, to prostě je po každého. Budem hrát s dvouhlavňovkou, protože se rychle přebíjí docela. Nechápu, proč přebil oba dva, když jsem, no to je jedno. A zase, teď těž nabil dva. Ono to někdy, oni kdyby upravili pořádně tu animaci, to mi asi tak připomíná jako... Resident Evil 4. Prostě tam vystřelíte celý zásobník, on přebije 2-3 náboje, teď nevím, kolik to je přesně, jestli myslím 2, a prostě konec, jo? Mám dopřebíjeno, prostě easy. Jo, tam to není žádný, tam je prostě no business, ty kokos, tam prostě přebije 2 náboje a má celý zásobník, to je úplně super. Tam je to také old school, je to super, ale tady mi to už nesedí tak moc. Okay. No stres. Nevěděl jsem o něm, jo, nevěděl jsem o něm. Ale nějak, no překvapil mě, ale tak jako pohodka, víte, jak. Schovat se? Na co bych se schovával, vole? Tak tohle se mi nezdá. Nebo taky takhle. No. Tady už bych měl být u konce chapteru. Ještě tady najdu klíč na zemi před tím koncem těsně, bo to tady spadlo z toho. A pak už jdeme dál teda do dalšího chapteru, do 12, který bych rozhodně neměl stihnout v dnešní epizodě dojet. Ale v příštího 100% dodělám. Dneska tak nějak začátek toho chapteru. A tady by měl být konec. Přesně u Josefa. Jo. Co to sakra? Tohle vypadá hodně hustě. Jako fakt pěkný. Ale nevím absolutně, co to je. Teď jsem třeba... Lol, teď to, ten save mezi tamtím a tímhle jsem měl zase rozdíl o půl hodiny skoro. Docela hustý. Asi dnes je 20, něco přes 20 minut, ale prostě hej. Dobré, jdeme dál. Do 12. chapteru. Někdy je útěk nejlepší strategií, jo. Kapitola 12. Jízda. Se napiju s dovolením.
same. Hey, I think I might have found us some transportation. This thing gonna run? Only one way to find out. Shit! What are you doing? Answer me. Tohle bude ještě velká prdel. Proč musí být všude nějaký zasraný přerůstí mrchy? Já normálně si zapnu ty vogo tohle, já si normálně kouknu na net a spočítám, kolik velkých potvor hnusných tady je a co to sakra je. Nemám arachnofobii, ale vole, jebeti. No, prostě říkám, zapnu si to net a kouknu se, kolik velkých potvor v této hře je. Protože vám říkám, že jich tu je minimálně 6. Určitě aspoň 6 jich tu je a je hnusný to je jak cip. Tak jo, same tactics like on internet. Tak jo, jako předtím mám to všecko z netu, takže už to trochu probíhávám rychle všecko. Není to kvůli tomu, že bych to neuměl. No tak něco, jen to prostě chci co nejdřív dodělat už prostě. Já už fakt jako, já už chci dodělat Wolfa a chci si dát chillet do té doby, než skončí to. South Park si teď začíná docela užívat, jako South Park jsem nikdy předtím nehrál. Takže je to pro mě docela sranda. A... tohle, jako tato hra mě baví, jo, je to super hra, ale jde o to, že já už jsem prostě, a bum, jenomže už prostě jí znám, takže už to není takové super úplně, když to znáte tu hru, ale je to super hra, určitě si ji jednou zahraju i znovu. Nemoc dlouho. Já nemůžu furt přehodit. Nice. Tyhle typci s dynamitama jsou lehcí. Odstřelíš, boom. Navíc jako bonus střílí ještě ten, takže to je cajk. Tahle část je pohoda docela. No ne jako taková úplně pohoda, ale není to takový problém. No oni ho prostě když tak odstřelí, když tak vy vezmete prostě a odstřelíte ten dynamit přímo mu z ruky. Nebo takhle, no. Jediný jako si dávat bacha fakt je týpek se sniperkou, ty jsou největší problém. OK. Chill. Já není netrfil, lul. Tve, už mě fakt sereš. Už prostě zhoř. Kruci písek. Tak. Dobré. Naštěstí střílejí všichni, takže to je easy docela. Kluci now. Dobré. Na tuhle čas ani nepotřebujete sniperku. Takže pohoda. Stačí vám pistole, nábojů najdete taky dost, takže hej.
Jo, tady mám ty třeba další náboje, pohoda. Občas spadnu i z těch beden, jak je zhodí. Občas ne, občas ano. Teď mě... a sakra, tohle se mi nepovedlo, ty mě trefil docela slušně. Byla docela smůla, většinou vás tyhle části netrefí, když jste dost rychlí, já jsem hrozně pomalý. Dobré, před tímto se jim voní prej. Jo, to byl přesně ten typek. A dynamit. A pokračujeme. Trochu mě štve, že tam je vidět furt ta pistole, to je trochu nedořešené. Chápu, že to je jako in-game, ale je to trochu blbé. Myslím, že loot, ještě tady mám pistoli a jinak tady už asi nic dalšího nebude teďko. Tamhle byly náboje na zemi, ale to myslím ani nejde sejít, takže to nemá cenu ani. No. A zase nás čeká trochu nahanička, útěk spíše, protože tady někde za každou chvíli by na nás zase měla skočit ta velká pavučí mrcha. Jo, přesně. Protože ta svině prostě nemá nic lepšího na práci, než buzerovat tady nás. Tak teď si budeme muset vyhýbat ruce. Tak. Ještě možná jednou. Teď už nemám granát, takže budu potřebovat... zapalné šipky. Mám ti ještě dát do ksichtu? Tak jo. Co to... co mě hitlo? Rychle poberem. Pěkný, pěkný. Z těch malých mrch padá dost nábojů, takže cajk. To je pohodička. Ale pavouci jsou velký svině, hlavně v téhle hře, ty kukus, když to tak vidím. Mě trochu děsí, abych řekl pravdu. Ne, dělám si srandu, není to až tak strašidelné. Může to být i horší, hej. Mám pocit, že ho ani nezabijem, jakože v téhle hře. Jakože... teď si nejsem jist, a ne, nějak ho musí jít zabít. Jo, už vím, už vím, už vím. Ne, počkat. Tak asi jo, já nevím, jestli je mrtvej. No, každopádně máme 33. minutu, takže tak akorát nakonec let's playem. Tohle ještě dokončíme. Tohle je špatný světlo. Hrozně špatný. Jasný. Jdem do nemocnice prostě. Tam, kde to začalo, tam jdeme. Oh shit. To si snad děláš srandu, kámo. Dobré, jdeme na to. Jdeme pro Josefovu lékárnu. Ale to si necháme na příští díle, dámy a pánové. V příštím díle dokončíme 12. kapitolu, která bude končit asi za 5 minut dalších, takže jo, hned na začátku příští epizody to doděláme. A hned se vrhneme na 13., kterou nedohrajeme rozhodně v příštím díle, jakože je trochu delší. Bych řekl teda, já doufám, že je trochu delší, protože mám pocit, že je delší. A s mojím průchodem je to ještě delší, takže jo.
Pro dnešek to bude všecko, děkujeme za sledování, pokud byste mi chtěli dát nějakou radu o tom, co změnit, nebo co se vám nezdá, tak můžete určitě napsat komentář, a pokud se vám všem líbilo, tak můžete dát i like třeba, a klidně napsat, co se vám líbilo, a já se na vás budu těšit u vašeho videa, takže zatím, čau.